this shit to shit. My pistol grip is sadistic like my pistol clay. OK, jako první začíná CJ. Vybral si to, tak začíná. Bum, bum. A jeho minuta. Vždycky víme, za tím přijdeme, je to cíl, neobrácet teďka ruba, ani víc, soužeš po mě kurva víc. Minu konca a půl mi nestačí, na to, aby se vždycky dal to svý. Ale pořádně to baví, pořádně to musí teďka opakovat, bych to, každopádně nejsem teďka, co bych ti chtěl ten, nadávat nějakej sráč, který mu byl všech, to by přišel soráč. Dneska asi se něco sežrát, to uhledit, co jsem předal. Ať ty shit, mám pěstu budem,